Tři generace rybích nástrah. 60 let, 20 let, jeden rok. Už jste viděli 60 let starou nástrahu na okouny, která by pořád fungovala. Dokonce má na sobě pořád ještě cenovku, jedna koruna česká. Tuto nástrahu dostal můj otec v roce 1960 od doktora Mahovského, což byla legenda mezi rybáři na Jižní Moravě, borec v lovu okounů. Toto je moje 20 let stará dotačka, kterou jsem chytal CCA kolem roku 2002 když mi bylo 10 let. No a toto je nástraha, kterou jsem si koupil minulý rok. A co vy, máte taky doma nějaké staré raritní kousky? No a pokud se vám toto video líbilo a chtěli byste vidět další s podobnýma peckama, tak dejte určitě like, napište komentář a odběr.